Dobrý den, vítejte u Názoru bez cenzury, pořadu, který pro vás a s vámi vysíláme na Facebooku Zpravodajství TV Prima. Manželství možná přestane být výsadou muže a ženy. Poslanci brzy rozhodnou, jestli se budou moci brát i gejové a lesby. Tlak na veřejné mínění je velký, společnost rozpolcená. Nám to pomůže a většině neublíží, říkají zástupci gejů a lesb. Odpůrci ale nesouhlasí, je to nebezpečné a nic takového se nesmí do zákonu dostat. Dnešními hosty Názoru bez cenzury jsou Adela Horáková z iniciativy Jsme fér. Dobrý den. Dobrý den. Patrik Nacher, poslanec, nestraník za hnutí ANO. Je vám dobrý den. Dobrý den. A vy můžete psát do diskuze pod tímto videem, pokládejte vaše otázky, pište připomínky. Ráda je položím tady ve studiu za vás a budu chtít po svých hostech odpověď. Děkuji vám za to. Pane poslanče, začnu u vás. Vy říkáte, dejme registrovaným párům, partnerům všechna stejná práva, společné jmění, dědictví, možnost uzavírat s formou partnerství formou sňatku, ale nechcete, aby se to jmenovalo manželství. Mm-hmm. Proč lpíte na symbolu? Ano, přesně tak. Já, když jsem si vzal ten materiál, který jsem dostal od kolegyně, protože jsme se už několikrát viděli i mimo kamery, tak oni tam mají věci, které jsou celkem užitečné, aby jsme odlišili manželství a registrované partnerství. A tam je to rozdělené na kapitoly praktické, ve vztahu k dětem, pocitové, symbolické. A já v těch ostatních věcech, jako jsou praktické, to znamená právě, jak jsme řekli, vdovský, vdovecký důchod, i třeba tu možnost si vzít příjmení toho druhého, nebo si nechat. Problém, ale vadí mi nevidím ten symbol i ve vztahu, jméno, i ve vztahu k těm dětem, já v tom problém nevidím. I pocitově to, že by tam měly být dva svědci, že by to mělo být před starostou na jakémkoliv místě, zatímco dneska je to na 14 vybraných místech. Ano, tam já vidím tu disproporci a tam já bych rád tyhle ty práva jakoby narovnal. A pak je tam ta poslední kapitola a to je ten symbol symbolické a to je to, že prostě pro mě i přes tohle to všechno, co jsem řekl, tak manželství je vztahem mezi mužem a ženou pod tím názvem a já bych se tohoto symbolu nerad vzdal. Vy říkáte, že západní civilizace postrácela symboly a proto směřuje špatným směrem. Jaké symboly? No tak máte to, to je postupně to vidíte v té západní civilizaci. Jednou je to ve Velké Británii, kdy je, byť je to doporučení, ale nesmí se říkat těhotná žena, ale těhotný člověk. Aby se tím jako nediskvalifikovali i ti lidé. Celé té genderové problematice? Ano, takhle jsem to myslel, ano. Mění se hymny, mění se oslovení v metru, že už to není dobrý den, dámy a pánové. Já bych se pak kolegyně zeptal, jestli má něco proti tomu, že když někdo dá dáma a pán, muž a žena a je to dobrý den všem. Jinými slovy, my tímto, já si myslím, že toto je špatná cesta. Ale já bych to právě, proto bych to odlišil od těch praktických každodenních věcí a od tom narovnání těch práv registrovaných partnerů a manželů od toho symbolického, a to je to manželství. A vzhledem k tomu, co se všechno připravuje, a k tomu se asi dostane v poslanecké sněmovně, tak si myslím, že ten můj postoj má širokou podporu právě u těch poslanců, kteří nepodepsali ani to, s čím přišla iniciativa, ale ani to, co chce ta druhá strana, to jest dát do listiny práv a svobod to, že manželství je vztah muže a ženy. Paní Horáková, je to pro vás přijatelné, to, co říká tady pan Nacher? Měli byste stejná práva, jako mají muž a žena v manželství, ale nejmenovalo by se to manželství? Bohužel není, protože by to nevyřešilo ty problémy, které my právě tímto krokem chceme řešit. Já vnímám toto jako vstřícný krok a oceňuji naši částečnou shodu na řešení některých problémů, to určitě ano, ale chtěla bych vysvětlit, proč je pro nás tak důležité, aby se ten vztah... To mě zajímá, proč by to nevyřešilo vaše problémy, pokud by vlastně stejnopohlavní svazky, partnerství, říkej tomu jakkoliv, měly stejná práva, jaké by s tím byly problémy? Ty problémy, které my se snažíme řešit, jsou v zásadě trojího typu. První je rovina symbolická a to je právě ta, o které my se tady teďka bavíme. To, že se vztahy gejů a leseb nebudou nazývat manželství, ale budou se nazývat nějak jinak, dává jim, ale i zbytku společnosti zcela jasný signál, že patří někam jinam, že patří do nějaké jiné ohrádky. Je to otázka naší důstojnosti, je to otázka důstojnosti našich vztahů, aby jsme věděli, že nás stát bere stejně jako všechny ostatní páry. Takže je to
Na jednu rovinu otázka naší důstojnosti, také otázka naší svobody, čemuž by možná pan poslanec jako poslanec vlastně za liberální nebo nějakým způsobem spojen s liberálním hnutím mnoho rozumět. A svobody jednotlivce vybrat si, s kým bude do manželství vstupovat, a stát by mu do toho v podstatě neměl nějak zasahovat. Záleží lidem v homosexuální komunitě na tom označení manželství? Určitě. Proto tu kampaň vedeme. Já se ptám i proto, že Česlav Balek z pražského Prague Pride ještě v roce 2015 tvrdil, že mu na tom nezáleží, že chce pouze práva, že nerozumí tomu, proč by si nemohl někoho vzít, ať už registrovat. A bylo mu vlastně jedno, jestli se to bude jmenovat občanský sňatek, manželství, partnerství. Tak se ptám proto, protože on zdůrazňoval, že mu jde pouze o tu podstatu, o ty stejná práva, o tu rovnost v tom každodenním životě, a na tom označení mu nezáleží. Tak se ptám, proč došlo k tomu posunu teď? Já nemohu komentovat kolegu Česlava, já jeho výrok neznám, ani ten kontext, ve kterém byl dán. Každopádně určitě gejům a lesbám na tom záleží. My jsme se dělali průzkum mezi nimi, ze kterého nám vyšlo, že 86% gejů a lesb by chtěli mít tu možnost, zdůrazní možnost, samozřejmě, že ne všichni budou do manželství vstupovat, do něj vstupovat. My máme pocit, pan poslanec hovořil o tom, že se ho nechce vzdát toho symbolu. Já bych chtěla zdůraznit, a to je opravdu hrozně důležité, a to je základní otázka celé té naší debaty. Jestli to, že do manželství budou vstupovat gejové a lesby, nějakým způsobem negativně ovlivní nebo ohrozí manželství heterosexuálních lidí. My se domníváme, že absolutně nikoli. My nikomu manželství nebereme. Manželství není spotřebovatelný statek. Onoho není nedostatek. A není nějaký omezený počet manželských licencí nebo oddacích listů. A manželství není máslo, ono nemůže dojít. A žádným způsobem neovlivní manželství heterosexuálního páru to, když by do něj mohly vstupovat i homosexuální páry. Pojďte reagovat, pane poslanče. Zazněl tady jeden dotaz paní Horákové, čím to ublíží heterosexuálnímu manželství muž a žena? Ne, neublížit, já jsem přece neřekl ani jedno slovo, že by to ublížilo, nebo že by to došlo jako máslo. Já jenom říkám, že to má nějaký symbolický parametr. A že my se postupně různých symbolů vzdáváme a že to je podle mě špatná cesta. Nic více, nic méně. Já přece neříkám, že to něčemu ublíží. Když budeme měnit českou hymnu nebo změníme českou vlajku, vyměníme ty barvy, tak to taky třeba nikomu neublíží, ale je to prostě změna nějakého symbolu, nějakého směrování. A to je všechno. To přece není o tom, že by to muselo někomu ublížit. To bychom také zde, a teďka berte to jako s nadsázkou, jo, tak proč, dobře, tak pojďme otevřít debatu, proč tady v rámci svobody tedy neotevřeme otázku, že by třeba mohla být tady polygamie. Já se k tomu dostanu, jenom pojďte reagovat vy, paní Horáková, na tu ztrátu toho symbolu. Je to pro vás natolik důležité, že pokud by poslanci schválili úplně stejná práva pro registrované partnery jako pro manžele, budete nespokojení, bude to pro vás nepřijatelné, budete vlastně stále mít pocit, že jsou gejové a lesby v české společnosti nějakým způsobem upozaďování? Určitě. Nevyřeší to ty problémy, které my chceme řešit. Manželství je symbolem lásky, vztahu dvou dospělých lidí. A je také prostředím, ve kterém se vychovávají děti. A my bychom rádi, aby naše vztahy, naše láska mezi dvěma lidmi měla stejnou důstojnost a stejnou vážnost, jako mají vztahy ostatních lidí. Pokud je budeme vyčleněvat do jiné kategorie, budeme tomu říkat jinak, budou to pořád dvě různé kategorie. Představte si tu situaci, kdy dvě ženy plánují svatbu. Úplně stejně jako heterosexuální pár sedí doma, píšou ty pozvánky, vybírají to místo, občas se pohádají, koho pozvat nebo koho nepozvat, a vybírají to datum, shodnou se, jestli budou mít obě šaty, a přijdou na tu svatbu, projdou tou uličkou, maminky tam pláčou. Všechno je úplně stejné, ale ve finále na tom papíře, místo toho, aby tam bylo napsáno manželství, bude napsáno registrované partnerství. A tím jim dáváte ten stát, jim dává strašně silný signál, který já třeba vím, že vy možná ze své osobní zkušenosti tak nevnímáte, protože to váš problém jakoby osobní není, ale já se vám snažím popsat, jak se vlastně cítíme my. A je to hrozně silný signál nám, že patříme někam jinam. Můžu na to reagovat takhle. Já si myslím, že tady se zaměňujete jako dvě různé věci.
jako, že podtrhujete tu lásku v tom, že máte k tomu nějaký papír. Já znám celou řadu párů heterosexuálních, které nejsou svoji a i přesto jsou spolu třeba 15-20 let. Jo, takže ona obecně, ta svatba a to manželství už dneska trošičku v tomto, když řeknu, jakoby upadá. A není to důkazem toho, že kdo je v manželství, tak jako ta láska je kvalitnější a ten, kdo žije na psí knížku, když to takhle řeknu, tak tam ta láska není. Takže to bych jako řekl první moment. A taky to nikomu nevadí. To je jedna věc. Druhá věc, že my jsme se o tom už společně jednou bavili. Tady prostě nežijeme v izolovaném prostředí. Já jsem řekl, akce vyvolává reakci. Tady je nějaká iniciativa a ta samozřejmě, a já jsem to tenkrát předjímal a kolegyně mi to doufám potvrdí, že ta vyvolá protireakci. Ta protireakce je, že 37 poslanců podepsalo návrh změny listiny, tuším listiny základních práv a svobod, kde manželství bude definováno jako vztah muže a ženy. Jinými slovy, v této chvíli se vytvořily v poslanecké sněmovně dvě přibližně stejně početné skupiny. A já se snažím, evidentně to zatím vypadá teda, že jak vidím ty dvě skupiny, které jsou v těch zákopech, tak marně, vytvořit ten most, aby ty každodenní praktické věci, které řeší právě gejové a lesby, aby se vyřešily, ale aby se nestratil ten symbol. A mně jde o ten most. A když jsem se bavil se svými kamarády geji, tak oni říkali, že jim jde o ten obsah. Druhotně o ten symbol, ale o ten obsah. A já se jenom obávám, aby tím lpěním obou dvou těch skupin nedošlo k tomu, že neprojde prostě vůbec nic. Na to jsem se ale paní Horákové ptala. Říkáte, že na tom ten symbol a ta symbolická rovina je pro vás stejně důležitá jako ta praktická. Určitě. A to, že existuje nějaký protinázor, to je běžné. To ve všech těch zemích, ve kterých již dnes běžně manželství gayů a lesb existuje, kterých je 25 na světě, od 1. ledna 2019 se k ním připojí i Rakousko, takže už z celé západní strany jsme obklopeni zeměmi, které ho mají. A v těch zemích je 1 miliarda lidí. Pouze v roce 2017 to bylo teda Německo, Austrálie, Malta, Finsko. Ve všech těchto zemích se vedla společenská debata. A součástí společenské debaty je zcela přirozeně to, že jsou tam i lidé, kteří s tím nesouhlasí. Což ale není důvod k tomu, abychom my vlastně řekli, že ty problémy budeme řešit pouze částečně. My tu debatu vedeme a chceme ji vést skutečně důsledně. Máme k tomu podporu společnosti. 65 až 75% lidí souhlasí s tím, aby se gejové a lesby mohly brát. A dokonce máme tady průzkum, který se ptá lidí, jestli mají pocit, že by heterosexuální manželství bylo ohroženo tím, že se gejové a lesby budou moc brát, tak tam přes 80% lidí říká, že nikoli. Máme velmi silnou podporu v poslanecké sněmovně. Těch 47 podpisů, které máme, my rozhodně nejsou všichni poslanci, kteří nás podporují. Takže a ti, kteří nás podporují, podporují plnou variantu. Takže my vlastně nemáme důvod k tomu, abychom přestali řešit všechny ty problémy, které chceme řešit. Já jenom, Patrik Nacher tady mluvil o tom, že chce být jakýmsi mostem, mediátorem mezi odpůrci a zastánci. A na druhou stranu, já se zeptám na ten argument odpůrců, sňatku mezi osobami stejného pohlaví. Oni tvrdí, že láska vlastně nemá být důvodem toho, aby stát jakýmsi způsobem vstupoval do partnerství dvou osob a manželství je pouze od toho, aby ochránilo děti a jako takové, to je hlavním posláním manželství. Tak na to mi pojďte odpovědět. Proč by měl stát vlastně řešit lásku dvou lidí? Protože ji řeší v případě heterosexuálních párů. A cíl toho návrhu, té druhé skupiny, o které hovořil pan poslanec, je zcela jasný. Tam jediným cílem toho návrhu je zabránit gayům a lesbám, aby mohli vstupovat do manželství. Ale já si myslím, že právě, že součástí té debaty celospolečenské a zaplat pánbu, že ji vedeme, je i to, že ty jednotlivé skupiny a iniciativy uslyší ten názor té druhé strany. Mm-hmm. Já si myslím, že celá řada poslanců má podobný názor, jako mám já, to znamená, nemá problém s tím obsahem, přece jenom jsme někde jinde, rok 2018, západní civilizace a podobně, ale prostě lpějí na tom symbolu. Mm-hmm. A já si troufám říct, že vzhledem k tomu, že tady není 101 hlasů, takže podle mě je potřeba vést tu debatu a já
připravuju iniciativu, jakýsi kulatý stůl, aby jsme se tam o tom bavili, aby jsme to někam posunuli. Protože podle mě nejhorší je právě ta zákopová válka, že je to buď tak, nebo tak. Já jsem si dal zkusmo na Facebook nějaký tenhle ten svůj názor a tam bylo přesně vidět ty úplně ty protipóly. Jeden vůbec nic a jeden proč by to vadilo. Je to téma, které rozděluje společnost. Já s dovolením položím dotaz z Facebooku od našich diváků. Kdo řekl, že manželství je symbol jen pro muže a ženu, jsem heterák, s tímto nesouhlasím. Není vlastně čas, Patriku Nachere, na jakousi redefinici toho manželství, protože manželství dnes vypadá jinak než před 50, 60 lety. Je vlastně veřejná jakási akceptace rozvodu a tak dále. Tak samozřejmě můžeme se bavit o čemkoliv. Pro mě to ten symbol je, možná pro toho tázajícího diváka nikoli. Prostě manželství je pro mě symbol vztahu muže a ženy, kde se plodí děti, když to takhle řeknu, to, což prostě ve stejnopohlavním páru není možné. To zase jako bych úplně jako naroveň bych z hlediska třeba dětí bych to nedával, ale já jenom říkám, kde to skončí. To není nic jiného. Napsal jsem o tom celou knihu. Skončí to tak, že já nebudu moct říct, jste těhotná žena, protože se urazíte a musím říct, že jste těhotný člověk. Rozumíte? Jo, prostě, kdyby to bylo jenom o tom, tak by člověk třeba řekl, že ano. Ale když se podíváte, kam všude, až se posunula ta debata na tohleto celospolečenské téma, tak zjistíte, že je otázka, jestli jsme tohleto chtěli a jestli to je ten správný směr. Protože měnit i třeba kvůli tomu, jak se změnila třeba kanadská hymna, protože se tam zpívalo jenom o mužích a nikoliv o mužích a ženách, tak to mně přijde, že už je trošičku přepálené. A já se prostě jenom bojím, že tohleto může být jeden z dalších kroků. Ale tím přece se nebavíme o těch právech. A já jsem stále myslel, že tady jde o to, o ty dva dny pracovního volna kolem té svatby, o společném jmění manželů, což dneska není možné, o tom možnost si určit to příjmení, o osvojování dítěte toho druhého z páru. To jsou přece ty každodenní praktické věci, které mohou komplikovat gejům a lesbám život. Tak proč tohle to vyhazovat z okna jenom kvůli tomu, že lpím, že buď mám 0 nebo buď mám 100 nebo nic. Pojďte reagovat, paní Horáková. Já vlastně ten dotaz svůj zopakuju. Pokud by poslanci schválili toto, vy řeknete, toto nechceme, strčte si takový zaklobouk do šuplíku, nezajímá nás to, my jsme chtěli manželství. Tak takhle určitě jako reagovat nebudeme, strčte si to za klobouk, to ne. My oceňujeme snahu všech vyjít nám nějakým způsobem vstříc. Jak jsem řekla už na začátku, oceňuji i částečnou shodu tady s panem Nacherem. My tu debatu využíváme k tomu a máme radost, že máme možnost vlastně vysvětlovat, proč je pro nás důležitý i ten symbol. A vy říkáte, já jsem myslel, že jde jenom o ty praktické věci. Jde o ty všechny ty věci, co tam máte napsané. A ty první je právě ten symbol. A to, že se ta společnost v tom vyvíjí, je naprosto běžné. A to, že se v názorech vyvíjí i třeba poslanci, kteří o tom rozhodují, je taky naprosto běžné. Takže jsou poslanci, kteří třeba váhají a my doufáme, že formou té společenské debaty je budeme moct vysvětlit, proč je to pro nás důležité. Dotazy na Facebooku chodí, sympatizují s jedním i s druhým názorem. Ta společnost je v tom rozpolcená. Dotaz, užím registrované partnerství, nestačí svatba a manželství, je výsada muže a ženy, ale asi by ty reakce byly pořád dokola a dokola. Já to teď trochu posunu. Patriku Nachere, vy už jste to tady naznačil. Někteří odpůrci takového návrhu, takového zákona říkají, je to další krok k tomu, aby byla povolena polygamie. Vy s tím souhlasíte, to si myslíte, že to je předstupeň k tomu, že stát povolí uzavírat manželství jedné, dvěma, třema osobám? Ne, já jsem to řekl jako příklad toho. Vy to si myslíte také? Ne, počkejte, já jsem to řekl jako příklad té logiky, že nám to pomůže a nikomu to neuškodí. Tak já jsem to dal jako příklad, že někdo, kdo má vztah muž s dvěma ženami, nebo jedna žena s dvěma muži, pozor, jo, to, aby jsme tady nežili v nějakém stereotypu, jo, polygamie, může být to obojí, tak je to jejich vztah a v této logice, jakoby říkáme, nikomu jinému to neublíží a oni, když se mají rádi ve třech nebo ve čtyřech, tak proč ne?
Tak já jenom říkám, právě proto říkám, že některé symboly je dobré ctít, nic více, nic méně. Jo? Já nechci být... Prosím, odpověste mi na tu otázku. Je to předstupeň ke schválení polygamie? No to nevím, já jsem to, aniž bych věděl, že se na to zeptáte, tak já jsem to dal jako příklad té logiky vysvětlování, když mě něco pomůže a nikomu to neuškodí, proč to neudělat. Tak já říkám, když bych tady byl představitel, který by chtěl povolit polygamy, tak bych řekl, proč mi to nepovolit? Vám to neuškodí a mě to pomůže. A je to ta samá logika. Což ale vaše logika v tom případě znamená, a neptejme se na to, jestli to někomu uškodí a jestli to někomu pomůže, neměníme už nikdy nic. Tak jako buď si ty otázky budeme klást a budeme si na ně odpovídat. Já jenom a říkám, v jednom případě si třeba odpovíme ano, je to něco, co ta společnost chce vlastně změnit, chce k té změně dojít a v ostatních případech ne. Nám se často stává, že nás hážou do pytle s jinými společenskými jevy a změnami a vývoji. Já jsem z toho trošku nešťastná, upřímně řečeno, a ráda bych, aby jsme tu debatu zacentrovali zpátky k tomu, o čem skutečně je. O manželství dvou dospělých lidí. A chci znát váš názor, paní Horáková, na ty obavy odpůrců zákona, že je to předstupeň k polygamii a k jejímu uzákonění. No, já v tom v podstatě nevidím vůbec žádnou souvislost. Já vám ji naznačím, budu vlastně reprodukovat ty jejich argumenty. Bojí se toho, že vlastně liberální stát, který umožní dnes vstupovat do manželství ženě a ženě, a který povolil takové svatby a který se opírá o jakousi rovnostářskou mentalitu, pak bude mít problém říct těmto lidem ne a oni budou také říkat, my se máme rádi, my se milujeme, chceme lásku, úctu. Tak tento argument tam zaznívá. Pokud by existovaly v této zemi polygamní svazky, tak statisticky je pravděpodobné, že do nich budou více vstupovat muži a ženy, protože je jich prostě víc v té společnosti. Takže pokud už existuje manželství muže a ženy, tak proč si naklademe tu samou otázku u manželství a muže a ženy? Jestli nevede potom polygamy. Já nevím, jestli vám úplně rozumíte. Já se bavím o polygamním svazku tří a víc lidí. Ano. Který bude, jehož základ, bude často tvořit heterosexuální pár. Předpokládám, statisticky. Tak pokud máme takové obavy o to, že přijde polygamie, proč ty obavujeme s existencí heterosexuálního manželství? Já jako nerozumím tomu, proč to, že dva lidé stejného pohlaví. Té liberality. Tady jde otázku o důstojnost gayů a leseb. O to, jestli mají mít možnost prožít ty své vztahy a mít rodiny stejně jakoby zabezpečeny, tak jako mají heterosexuální páry. O nic jiného tu nejde. Obavy o to, jestli to vede k polygamii, já absolutně nezdílím. To mi stačí jako odpověď. Dobře. Otázky na vás, pane poslanče. Jaká je šance, že zákon ve finále podpoříte? Mám asi jednoduchá odpověď na to. No, já jsem to řekl i paní Horákové. Musí tam být prostě vyškrtnuto manželství. Já bych rád, aby jsme skutečně ještě předtím se sešli u nějakého kulatého stolu a řekli si to. Ten návrh je předložen tak, jak je předložen. To znamená, to, o čem já tady mluvím, by asi muselo být formou nějakého pozměňovacího návrhu. To znamená, že by to asi muselo být tak, že by to muselo projít přes to první čtení a pak by se v tom dali dělat nějaké změny pro vás. A pro iniciátory je samozřejmě důležité, že to projde celým tím legislativním procesem. Jinými slovy, za mě je to tak, že já v tom prvním čtení to zřejmě podpořím nebo snížím kvórum, o tom jsme se bavili, aby to prošlo. Nicméně potom budu iniciovat tu aktivitu tak, aby na konci z toho vzešlo to, co jsem řekl, že všechny ty pocitové, praktické, každodenní věci a vztahy k dětem, mimochodem k tomu se taky můžeme dostat, tak aby tam byly a zůstaly a ten symbolický, to znamená to manželství, aby z toho bylo vypuštěno. V případě, že ne, tak bych měl problém v tom třetím čtení to potom podpořit. Takhle otevřeně jsem to řekl i při našich soukromých diskusích. Vy jste, paní Horáková, už argumentovala podporou veřejného mínění. Vyvíjí se nějak to veřejné mínění ve váš prospěch nebo neprospěch nějakým způsobem? Co to ovlivňuje? Ovlivňuje to, řekla bych, zejména viditelnost. To, že jsme viditelní v médiích, to, že lidé vidí gay a lesbické páry a jejich rodiny a vidí, že tam není nic tajemného, nic zvláštního, že to jsou prostě úplně obyčejní lidé, kteří žijí úplně obyčejné životy, jenom by byli rádi, aby jim stát tady v tom, jak si vyšel vstříc. Takže to tomu určitě pomáhá a statistiky jasně hovoří náš prospěch, historicky je zjevné, že to prostě stoupá neustále ta akceptace toho. Co
což je jako příklad každé společenské změny. My jsme se tady bavili o tom, že mají lidé možná strach ze ztráty nějakého symbolu nebo z nějakého rozložení společnosti, ale vemte si, jaký strach měli lidé na začátku století z volebního práva žen. A jehož velkým zastáncem byl třeba Tomáš Garrigue Masaryk, velký feminista. Muž, který si, já se ho osobně velmi vážím, který si vzal dokonce jméno své ženy, což bylo na tu dobu nevídaný krok, bořil tím velká tabu a lidé říkali, kam to povede, to volební právo žen, kam to povede. A dokonce tady pan Masaryk si bere jméno svojí ženy, to se nám tady rozkládá společnost. Nemějme takové obavy. A položím dotaz z Facebooku na vás, pane poslanče, ale chce osobní, přesto přečtu, jsme názory bez cenzury. Blanka Kasková, zajímalo by mě, kdyby pan poslanec měl také své dítě homosexuála, jestli by mluvil jinak, nebo by měl stále stejný názor. Přenáší to jakési osobní roviny, ale vlastně to koresponduje s čím, co říká paní Horáková, gejové lesby mají rodiče, kteří se snaží, aby se jí dítě mělo dobře a bylo spokojené. No, já takhle těžko můžu odpovědět, nevím, protože teď, kdybych chtěl být vstříc té tazatelce, tak bych, nebo bych chtěl, aby jí odpověděl to, co chce slyšet. Já se neumím teďka, neumím se v tom nějak jako vidět, jo, v té situaci. Já jenom si myslím, že to, co já tady říkám, že přece není nic právě proti gayům a lesbám, ale to, že právě naopak přece všechny ty věci, které se týkají těch práv, o kterých se tady jako bavíme, tak já jako liberál je ctím a budu to podporovat, jenom prostě držím tu symbolickou rovinu manželství. To snad jako bych ani svému synovi, který by byl gay, tak by mu to snad předpokládám neubližovalo. A my jsme se o tom bavili s paní Horákovou ještě před natáčením. Jak říkám, já mám spoustu přátel z této komunity a oni mi říkají, že prioritní je třeba pro ně, úplně nejprioritnější, není ani jsou ani ty pocitové, ani ty praktické, ale ty věci ke vztahu k dětem. To oni řeší. Oni právě se hrozně obávají toho, aby se ten tlak jako nevyvíjel tak silně, že nakonec to, co je skutečně trápí, to znamená ta kapitola, jak tam máte vztah k dětem, osvojování si to dítě druhého partnera a tak dále, tak aby to spadlo pod stůl jenom kvůli tomu, že vznikne konflikt kvůli tomu, kvůli té symbolické rovině. To znamená, mě to trošičku jako připomíná, já bych byl nerad, jo, protože ta debata se musím uznat vede kultivovaně a já jako studuji detailně ty podklady, co mi dala paní Horáková, tam musím jako říct, že ty argumenty jsou hezky udělané, jsou silné, jsou logické, mají to krásně připravené, ale já jenom, aby to nebylo jako, když někteří odboráští bosové tak vehementně jako hájí ty odboráře, až jako tu strunu přetnou a potom se jim nepodaří ani vyjednat to, s čím by byli ty odboráři, ty dole, tak s čím by byli spokojeni. Tak já bych jenom nerad, aby potom ten tlak se vyvinul tak, že potom celá řada liberálních poslanců potom to v důsledku nepodpoří a pak tito lidé, s kterými já se bavím, tak řeknou, no ale byli jsme kousek od toho, aby jsme získali aspoň toto. Marek Benda, když tady seděl před pár týdny, mi tvrdil, že poslanci jsou pod tlakem v souvislosti s tímto zákonem. Cítíte se tak? Tak já takhle, ne, já zatím doufám, že ne, a psal jsem, jak jsem psal o tom v té knize, já bych byl nerad, aby se to právě překlenulo a tam já bych měl už tu záklopku, že už bych nepodpořil nic, to, že by ta celospolečenská debata i ten kulatý stůl se proměnil v to, že ten, kdo má jiný názor, tak by se o něm začalo říkat, že je homofobní, že je netolerantní a podobně. Já doufám, že zatím, tak jak já to vedu s paní Horákovou, ať už tady nebo mimo kamery, takže to vedeme kultivovaně, že dvakrát jsme se kolem toho hodinu a půl jako bavili, já jsem jí předal tu svoji knihu, že to, a aby jsme neopustili tu kultivovanou rovinu, aby pak mi začaly chodit maily, že člověk homofobní nebo to, tak už je to přesně za tou hranou, že vlastně člověk nesmí říct jiný než tento mainstreamový názor. A to třeba pro mě by znamenalo, že bych pak nepodpořil nic, protože pak je to ten podle mě negativní společenský tlak na to, měj jeden názor a řekni ano nebo ano. A to si myslím, že není dobře. Nemůže se stát, že ten tlak bude už potom, přesně jak říká Patrik Nacher, nějakým způsobem nesnesitelný, že raději poslanci, i kteří by rádi podpořili aspoň část toho zákona, řeknou ne. Nás by samozřejmě taky mrzelo, pokud by náš návrh neprošel. Ale chtěli bychom, aby ta debata pokračovala a my jsme v ní měli možnost ukázat, proč je pro nás i ten symbol důležitý. Jsme kampaň, která vede tu debatu otevřeně a nasloucháme. Já vždycky říkám, že není
není špatných otázek, pokud ty otázky jsou položeny s nějakým dobrým úmyslem a respektem. A my se snažíme na ty všechny otázky odpovídat a trpělivě vysvětlovat. A já doufám, že i v poslanecké sněmovně po tom prvním čtení bude debata dále pokračovat ve výborech a tak dále a budeme mít možnost na kulatých stolech i jinde dále trpělivě i příklady konkrétních rodin ukazovat, proč nejenom toto částečné řešení, ale řešení všech těch problémů je to správné. A já si myslím, že není potřeba stahovat kalhoty, broty ještě daleko, že skutečně ta společenská podpora je tady naprosto neoddiskutovatelná tomu a my bychom rádi, aby stejná podpora se našla i v tom parlamentu. Děláme pro to, co můžeme a my tomu plně věříme a ta podpora je zatím opravdu pozitivní. Velmi krátké odpovědi poprosím. Zaznívají tady dotazy od našich diváků, že je zajímá váš názor na adopci dětí homosexuálními páry, ano nebo ne? Já jsem to říkal, já v zásadě potom s tím víceméně problém s těmi dalšími rozdíly nemám, aby se to narovnalo, protože mně přijde, že to dítě, které bude vychovávané v prostředí, v domácím prostředí dvou milujících lidí bez ohledu na pohlaví, tak je lepší, než když je v nějakém ústavu. To znamená, že v tomhle tom já si myslím, že skutečně ukazuju tu liberální tvář a moc mě pak mrzí třeba některé komentáře, které byly právě u toho Facebooku, kde už právě někdo třeba naznačuje, že člověk jakoby má homofobní názory a podobně. A to jsou přesně ty momenty, o kterých tady zřejmě mluvil Marek Benda a na které se ptala paní moderátorka, že to je pak jako na škodu, že takhle ta společenská debata nevede a tomu bych se já rád docela vyhnul. Stejně tak jako z druhé strany, když jsou ty útoky z druhé strany. To tak je. Ale takže jak říkám, přijde mi tohleto, mně přijde jako to dítě vychovávané v tom prostředí rodinném lepší. Přečtu názor, který se tady v různých modifikacích objevuje. Některé ty názory jiné nejsou ani nějak homofobně zabarvené, ale je tady obava, že dítě bude terčem posměchu a tak dále od našich diváků. Dítě vychovávané v homosexuálním páru. Existují desítky, stovky studií, které ukazují, že ty děti žádným způsobem netrpí. A jsou i studie zaměřené přímo na školní kolektivy, ve kterých se ukazuje, že děti v zásadě netrestají své kamarády za jejich rodiče. Takže o to bych žádné obavy neměla. Pokud by to tak v nějakých kolektivech bylo, třeba z důvodu vlivu rodičů na ty děti, tak spíše asi problém, který musíme řešit, je vztah těch ostatních rodičů k tomu dítěti, k tomu, jak ho vychovávají a k respektu k ostatním. Dotaz jsem položila, protože tady ta obava se tady tak line celou tou diskuzí, tak abych neopomenula tady ten dotaz. Já vám oběma děkuji, že jste přišli do názoru bez cenzury. Adéla Horáková z iniciativy Jsme fér. Děkuji. Děkuji. A poslanec Patrik Nacher, nestraník za hnutí ANO, i vám děkuji. Děkuji za pozvání. A vám děkuji, že jste se dívali, že jste reagovali, že jste se ptali. Budeme se těšit opět příště.